Seznamte se s finalistkou České Miss s číslem 6. Jmenuji se Dominika Uplová, je mi 20 let, jsem z Hradčovic a studuju v Brně výtvarné umění a speciální pedagogiku. A mezi mé záliby patří hudba, literatura, samozřejmě umění a můj pes Kiwi. Kdyby k vám přijel na návštěvu pan prezident, kam byste ho vzala a proč? U nás ve vesnici bych mu ukázala určitě rozhlednu, kterou máme za barákem, a protože z ní je vidět celá ta vesnice. Dokázala byste předvést jezevčíka hrubosrstého? A teď vůz záchranné služby. Chcete opravdu vyhrát českou mis? Jestli chci vyhrát, no, tak samozřejmě, že jo. A jaká by podle vás měla být ideální česká mis? Česká mis by měla být určitě inteligentní, určitým způsobem atraktivní, ale taky sympatická a přátelská.